Dobrý den, zdravíme všechny diváky na stánku Aeroteku firmy Aerotek a pan Radomil Hrabě nám ukáže, jak funguje jejich speciální přípravek do oleje. Doufám, že jsem to řekl dostatečně obecně. Jenom poupravím, jedná se o aditivant kovu, v podstatě olej funguje jenom jako dopravník našeho metalkondicionéru ke kovu. Teď jenom rychle si přeskočíme, tohleto tributechnické zařízení, které tady máme, nám simuluje v podstatě funkčnost tohoto metalkondicionéru. Za chviličku to srovnáme se standardním motorovým olejem, kdy teď tady budeme v podstatě brzdit tuto hřídel standardním ložiskovým válečkem a rovnou k tomu přejdeme. Teď se to zavřelo. Motor se zavřel. Na hodnotě 79 newtonech. A teď v podstatě přidáme do kádinky standardní motorový olej. Jenom tak, aby se rolnička smáčela. Ten olej jenom pro dokumentaci. Teď to mažeme. Když je motorový olej. Standardním helixem. Tímto samozřejmě neříkáme, že standardní motorový olej není dobrý, a zvlášť od této značky. Tady jenom v podstatě simulujeme velmi náročné prostředí, které když už se někde stane, tak už je to problém. Kdybychom tady dělali standardní tříkuličkový test, tak tady jsme mnoho hodin. A nyní máme dvě varianty. První varianta je, že kondicionér přidáme do té lázně a ten olej nám potom dopraví v podstatě ten kondicionér do toho třecího uzle. My ale v rámci toho, aby to bylo extrémně patrné, jak je funkční ten metal kondicionér, tak já teď upřu do sucha v podstatě veškeré ty části. Ano. A dáme tam přímo do toho třecího uzle ten metal kondicionér. Bez toho oleje. Bez toho oleje. A nutno říct, tady na této skleničce vidíte, kde je olej, kde je voda a kde je metal kondicionér. A zároveň jak se váže pod hladinou na kovové části. Tím chci říct, že je 100% hydrofobní. Teď dáme jednu kapku na prst. Každá tato kapka je 100% funkční. V podstatě každá ta molekula z ní je ta, která v podstatě nám dělá ten mikrofilm na tom povrchu. Tohle to celé množství, až mi to mnoho zbylo na prstě. Kde se to zadřelo na sucho. Teď už jsme na voleji. A pokračujeme dál. Páka už je ohnutá, víc tlačit už nechci, protože bych zařízení mohl poškodit.
ten rozdíl je ale eminentní. Tady vidíte, jak zařízení celý ještě zároveň stichlo. Můžeme zároveň odečítat i hodnoty na spotřebě elektrického proudu. V tuhle chvíli to máme přes 2 minuty. Jestli se nemýlím, teda jsem si zapomněl zapnout slovo. Teď to povolíme. Viděli. Že stejně prostě tu rolu nejsem schopný zastavit. A teď to třeme. Třeme do sucha. A tenhle ten výrobek je teda vyráběn v Česku. Ano, prosím. Teď jsem to utřel celé do sucha. A teď se můžete podívat, jaký je tam krásně rozdíl oproti tomu, když to bylo na oleji. A zároveň s metal kondicionérem. Tady v podstatě jde si vemu nějaké ukazovátko. Tady vidíte, tady to bylo na oleji. Bavili jsme se zhruba 15 vteřin, ani možná 10. A tohle to je po 2 minutách mnohem většího zatížení s metal kondicionérem. Děkujeme za prezentaci a přejeme hezký veletrh. Vám také děkuji.